Národní obrození a buditelé. Čas, část 18. V minulé části tohoto cyklu jsem začal líčit osudy dalšího z velikánů českého národního obrození, ale i literatury. Karla Jaromíra Erbena. Když se dnes řekne jméno Erben, vybaví se člověku i hned jeho asi nejslavnější báseň Kytice, ale také jeho pohádky. Na rozdíl od boženy Němcové, jejíž pohádky přímo čišely laskavostí a vlídností, Pohádky Karla Jaromíra Erbena byly spíše hororového směru. K tomu se všemu ale ještě dostanu, až se budu zabývat jeho souhrným dílem. Nyní jsme a ještě v dobách jeho raného mládí a tak se budu tímto obdobím Erbenova života zabývat nejdříve. Když jsem říkal, že otec z něho chtěl mít učitele, ale sám Karel Jaromír věděl, že je to nesmysl, neboť trpěl vadou řeči. Když ale chtěl studovat na Hradeckém gymnáziu, musel si sám obstarat výdělek nejen na školné, ale i na živobytí. A protože se učil od mládí hře na klavír a nutno dovat, dodat, že byl výborný klavírista, živil se na studiích výukou hry na klavír dětí bohatých měšťanů. Na Hradecké gymnázium nastoupil v roce 1825 a když měl prázdniny, rád podnikal se svými přáteli výlety do okolí rodného Miletína. Po ukončení studia na gymnáziu nastoupil v roce 1831 na Filozofickou fakultu v Praze a o dva roky později, tedy v roce 1833, započal studium práv, které dokončil v roce 1837. A právě při tomto studiu se naplno projevily jeho historické a přírodovědecké zájmy. Co je však důležitější? Právě v této době tedy v době svého studia v Praze, začal svými básněmi přispívat do ryze českých časopisů. Teď se v krátkosti podívám na jeho rodinný život. Jak bylo v této době obvyklé, a viděli jsme to již u mnoha osobností, o kterých jsem hovořil, i Karel Jaromír Erben měl hodně dětí. Jeho první manželkou byla Barbara Mečířová. Erben jí říkal Betina. Seznámil se s ní na prázdninových pobytech v Žebráku. Znali se deset let, než se vzali. Svatba se konala roku 1842 a postupně spolu měli čtyři děti, tři dcery a syna. Jenomže Betina Erbenovi brzo zemřela, v pouhých 39 letech v roce 1857. Po dvou letech v roce 1859 se Erben oženil znovu. Tentokrát si vzal Žofii Mastnou, podstatně mladší se kterou měl ještě syny Vladimíra, syna Vladimíra a dceru Marii. Ale obě tyto děti jim velmi brzo zemřely. Manželka Joffie pak Erbena přežila o dlouhých 35 let. Zemřela až v roce 1905. A nyní se podívám na to, co dělal a jaké měl zaměstnání. Poté, co dostudoval roku 1834 práva, nastoupil Erben jako praktikant k hrdelnímu soudu v Praze. Tím se živil, ovšem v té době již pomáhal Františku Palackému zpravovat, lépe řečeno dávat dohromady, velice zanedbaný a chaoticky uspořádaný archiv Stavovský. Palacký s ním byl velmi spokojen a jak bylo jeho zvykem, zmínil se o něm patřičným úřadům a tak byl Erben roku 1842 zvolen Českou učenou společností nauk za aktuára. Takto jako aktuár se tehdy označoval nižší správní úředník. Erben si tím finančně velmi pomohl. Při zaměstnání však i nadále, nadále pilně studoval historii a snal stal se znalcem. A opět zauřadoval palacký. V roce 1841 byl Erben zvolen řádným členem Královské české společnosti Nauk, poté nejdříve v letech 1852 až 1853 a opět v letech 1863 až 4 byl po dvakrát zvolen jejím direktorem, tedy předsedou. Roku 1845 byl jmenován členem jazykové komise při Matici České a začal se podílet na formování spisovné češtiny. Mnozí si již nepamatujeme, co to vlastně ta Matice Česká byla, a tak jenom pro osvěžení paměti. Matice Česká je osvětová organizace při společnosti Národního muzea. Obvykle se za datum jejího založení považuje až začátek třetího období Českého národního obrození, všeobecně pak datum 1. leden 1831, kdy tato nová organizace, organizace vydala provolání vlastencům naší národní literatury milovným. Hlavním iniciátorem nebyl nikdo jiný nežli velmi aktivní František Palacký, a byl i prvním jejím signatářem jejího prvního provolání. Dalšími pak byli Josef Jungmann, Jan Svatopluk Presl a kníže Rudolf Kinský. Později Matice Česká vydávala další provolání k národu. Přišel rok 1848. Ten, jak již víme, z několika mých opakování přinesl i do českých zemí, především do Prahy, politický kvas, končící povstáním a krve krveprolitím. Tento rok tak nebyl vůbec přízivý pro muže, který se chtěl zabývat pouze historií a literaturou. A tak se Erben, jak se dalo očekávat, také pustil do politiky. V květnu 1848 byl poslán do Chorvatska, aby obeznámil tamní občany s děním v Čechách a zároveň aby dopisoval do Prahy o důležitých záležitostech mezi jeho slovany. Musíme si uvědomit, že v tomto období byly jak Čechy, tak i slovanské země, například zmiňované Chorvatsko, součástí ohromné říše Rakousko-Uherské. Téhož roku na podzim byl jmenován překladatelem územské vlády. V roku 1850 byl ustanoven sekretářem Českého muzea, dnes je to samozřejmě Národní muzeum, a jen o rok později byl zvolen archivářem města Prahy tím se mu konečně dostalo velmi uspokojivého finančního zabezpečení. Karel Jaromil Erben se pak podílel na projektu vědeckého a kritického časopisu Obzor a byl jedním ze zakladatelů dodnes vycházejícího časopisu Právník. V roku 1864 byl Erben jmenován ředitelem pomocných kanceláří úřadu města Prahy. Dnes bychom tuto funkci mohli nazvat ředitelem magistrátu. A ve stejný rok vydal prostonárodní písně a říkadla, a v roce 1865 vydal 100 prostonárodních pohádek a pověstí slovanských v nářečích původních. Na životě Karla Jaromina Erbena je bezesporu nejdůležitějšího dílo, a tak se na něj ve stručnosti podívejme. Těžiště svého odborného zájmu měl Erben v edicích Starých českých pramenech ve folkrovních materiálech, především v českých lidových písních, říkadlech a pohádkách. Jelikož nezajížděl na Moravu, sousedil se pouze na Čechy. Na Moravě pak působil ve stejné branži především František Sušil, František Bartoš a nebo Františka Stránecká. Erben se díval na lidové písně jako na zpívané texty, vypovídající o dané problematice, neuznával ale vzpoury proti osudu a uctíval daný řád světa. Proto se v jeho básních často opakují témata viny a trestu. Když jsem říkal, že dodnes je všeobecně známá jeho sbírka Kytice, tak se na ní podívejme. Byla to jediná původní sbírka, kterou sám vydal. Ovšem vydal ji pod názem Kytice z pověstí národních. Jedná se O sbírku 13 skladeb inspirovaných lidovou slovesností a poukazující na hodnotu lidských vztahů. Polovina z vásní byla ale napsána a otištěna ještě před o ním souhrným vydáním. Z nich je nejstarší a také asi nejznámější známá polednice z roku 1834, která byla samostatně tiskem vydána v roce 1840. Dále to byla báseň Poklad, tato báseň vyšla tiskem v roce 1838, ale ještě starší byly básně Zlatý kolovrat, Štědrý den a Holoubek. Ostatní básně, poté vydané v Kytici, vznikly až v letech 1851 až 2. Zbírku tvoří především balady, i když sám Erben toto slovo nikdy nepoužíval. Příznačné pro Erbena a jeho tvorbu je, že hlavní roli hrají ženy, povětšinou matky. V básních se zabývá otázkou lidských vztahů, v nichž ho zajímá především problém viny a trestu, jak už jsem říkal. Podle Erbena je nejzákladnějším lidským vztahem pouto mezi matkou a dítětem. Konflikty v lidském životě, tvrdil Erben, vznikají především narušením základních vztahů a zákonů mezi lidmi. Za každou vinu zákonitě přichází trest a mnohdy až nepřiměřený. V jeho pojetí je člověk bezmocný proti přírodním silám, jež ho obklopují. Dále pak tvrdil, že vinu nese vždycky člověk, nikoli společnost. Zajímavostí Erbenových balad a zároveň neromantickým prvkem, byť se kytice se do romantismu řadí, je naprostá nevzdorovitost jeho hrdinů kteří zcela bázlivě a s pokorou přijímají vinu. Nejsou zde pro baladu tak typické jevy, jako je individualistická tendence, ale ani pro jiné balady typická rozpolcenost rodiny. Časoprostor básní v Kytici je neurčitý, spíše jen symbolický. Uvádí pouze les, chalupu nebo jezero bez udání jakéhokoliv místa. Také Erben nikdy nemluvil ani o budoucnosti nebo minulosti, jako by se u něho zastavil čas pouze v přítomnosti. Zároveň se v kytici nachází nezadedbatelný prvek determinismu, česky řečeno osudovosti, především v baladách Štědrý den a ve Věštkyni. Z celého souboru 13 básní ve sbírce Kytice se žánrově zcela vymykají dvě, a to hned ta první s názvem Kytice, která dala název celé sbírce, a poté poslední báseň je to i zmiňovaná věštkyně. Karol Jaromír Erben je však kromě Kytice znám i jako pohádkář. Vydal je pod názvem České pohádky. Po dlouhá staletí lze říci, že takřka od nepaměti vznikaly v lidovém prostředí, většinou na vesnicích a daleko od městské vzdělanosti, pohádky. Přenášely se ústní formou z generace na generaci od dědů k vnukům. Mnohé z nich zanikly, další se průběžně měnili, rozšiřovali svůj příběh, ale stále byly mezi dětmi i dospělými oblíbené. Z učených lidí se o pohádky dlouho nikdo nestaral. Jenomže po dlouhém čase se i mezi vzdělanci objevilo několik nadšených milovníků pohádek, kteří je začali sbírat a zaznamenávat. U nás to byla především Božena Němcová a i mladý Karel Jaromír Erben. Ten chodíval po venkově a nechal si tu od pastířů nebo rolníků, tam od pracujících žen na polích, vyprávět lidové pohádky patřící do toho, kterého kraje a odměňoval vypravěče za to grošem. Vyžádal si i od přátel z různých končin Čech, aby mu pomáhali sbírat a zaznamenávat pohádky a lidové písně ze jejich okolí. Chtěl ukázat, že divokrásný obraz tvořivé síly a života českého lidu poskytují právě české pohádky a písně. Také se seznámil například s bratry Grimovými a byl jimi dost ovlivněn. Já bych řekl, že až příliš. Herbinovy pohádky vycházely pak tiskem od roku 1844 z pravidla jednotlivě a v různých časopisech například České včele, Zlatých klasech, Máji a dalších. Všechny Erbenovy pohádky souhrně však ale vyšly tiskem až po jeho smrti zásluhou Václava Tyleho. Později, bylo to až v roce 1928, vyšly tyto pohádky od Tyleho. Tak ten vydal Erbenovi přesněji řečeno některé z, jejich, z jeho pohádkem, pohádek pod názvem České pohádky Jan Leichter. Vydal v roce 1928. Pohádek vydal Karel Jaromír Erben nebo napsal velmi mnoho. Některé z nich byly později sfilmovány, ať už to byla Zlatovláska, Tři zlaté vlasy děda Vševěda, Dlouhý, široký a bystrozraký, Dvojčata, tato pohádka byla sfilmována pod názvem Třetí princ, anebo Jabloňová pana, pták-ohnivák, ališka-ryška, sněhurka či rozum a štěstí a tuto pohádku známe pod názvem filmu Nesmrtelná teta anebo pohádku Obuchu hýbej se, kterou známe jako Obušku z pytle z filmu. Mnoho dalších, jejich tolik, že jen nebudu všechny vyjmenovávat, vycházelo průběžně tiskem. Jak si mi říkal, Karel Jaromil Erben byl ve své pohádkové tvorbě velmi ovlivněn tvorbou a pohádkami bratří Grimmů. Takže jeho pohádky jsou spíše takovými malými horory, na rozdíl od pohádek boženy Němcové, jejíž pohádky jsou ličtější, laskavější a spíš pohladí na duši posluchače, nežli mu rozjitří nervy. Karel Jaromil Erben se však nevěnoval pouze lidovým motivům, mýtům, pohádkám a písním, ale zabýval se i českou historií, jak už jsem říkal. Dokazují to jeho spisy, například rukopis muzejní letopisů kosmových a nebo spis Ondřej Puklice ze Vstruh. Psal pro školy, například příspěvky k dějepisu českému, sebrané ze starých letopisů ruských, a další dějepisná díla, která jsou však dnes již zapomenuta, tedy aspoň co se široké veřejnosti týče. Zřejmě jeho nejvýznamnější práce z oblasti historie a vědy byla napsána latinsky a jmenovala se Regesta diplomatica nec non epistolaria boemi et Moravii. Jsou to fakticky výtahy ze starých dochovaných listin do roku, tedy do smrti, do smrti Václava I. Dalšími díly na toto téma pak navázal Josef Emler. Faktem ovšem je, že tato vědecká práce nebyla v žádném případě účinna veřejnosti, nebož veřejnosti vědecké. Erben vydal též dílo s názvem Sebrané spisy Jana Husa, kde uvádí všechny tehdy dostupné listinné podklady z pera právě Jana Husa. Ale ani to ještě nebylo z vědecké literatury v podání Karla Jaromíra Erbena vše napsal vědecká pojednání k legendě o svaté Kateřině, Tomáši Štítném a Janu Amosi Komenském. Šel dokonce tak daleko, že vydal několik starých českých děl a pracoval i na soudním a konkursním řádu a na občanském zákoníku. A nyní se zmíním o další velmi závažné věci, kterou vymyslel a prosadil právě Karel Jaromír Erben a my se tím v podstatě řídíme dodnes. Je to Erbenův autentický ukazatel ulic i čísel domovních královského hlavního města Prahy dle nového i nejstaršího číslování. Tento spis vydal v roce 1870. Jedná se o převodník pražských čísel popisných z roku 1805 na tehdy nová čísla orientační, včetně názvů ulic. Při novém číslování vycházel od středu Prahy do stran, a uváděl zde i jména majitelů domů a domovní znamení. Karel Jaromil Erben je zapsán pod okny Národního muzea mezi 72 nejvýznamnějšími jmény české historie. A nyní se budu vynat osobnosti, jehož jméno má česká veřejnost bytostně spjaté s naprosto jinou osobou, ale na rozdíl od této existují žijící a pracující osobnosti, ta prvá je čistě fiktivní. Budu vyprávět osudy a dílo Prokopa Chocholouška. Jistě si pamatujeme na film, kde vystupuje psychiatr Chocholoušek. Tak tady to bylo něco jiného. Byl to český novinář, spisovatel, autor romantické historické prózy vycházející z českých a jihoslovanských dějin. Byl známý též jako vynikající satir, satirik. Prokop Chocholoušek se narodil 18. února 1819 v obci Sedlec a zemřel 5. července 1864 ve věku pouhých 45 let v Nadějkově. Narodil se v rodině chudého ševce. Byl však velice nadaný a tak se rodiče velmi uskrovnili a poslali ho na studie na gymnázium do Prahy. Jenomže i při vší jejich snaze peníze nestačily, a tak musel studium opustit. Následně pěšky odešel do Itálie, kde v Padově krátce studoval chirurgii, ale ani toto studium nedokončil. Poté cestoval po Balkáně a žil se přitom všelijak. Domů se vrátil v roce 1839, žil střídavě v Sedlci a Praze a věnoval se literatuře a žurnalistice. Věděl, že aby se uživil, musí se jeho díla prodávat a tak vydával humoristické zborníčky pod názvem Kocourkov. Ale věnoval se i vážné žurnalistice a mezi lety 1849 až 1851 redigoval radikálně demokratický pražský večerní list. A přihodilo se mu to jako mnoha novinářům před ním, ale i po něm. A to až do dnešních dnů za článek o úmrtí filozofa a exkomunikovaného kněze Augustina Smetany byl dva měsíce vězněn a jak bylo tehdy, ale i dnes obvyklé, pražský večerní list byl z moci policejní a úřední zakázán. Abychom věděli, o co tady vlastně šlo, udělám si nyní svou oblikou odbočku a ve zkratce se podívám na Augustina Smetanu. Ten se narodil 15. června na Starém městě v Praze a zemřel 30. ledna 1851 v pouhých 36 letech také v Praze. Byl nejstarším z 13 dětí v rodině staršího kostelníka a zvoníka pražského kostela svatého Jindřicha. Po gymnáziu vstoupil z vlastního rozhodnutí do řádu křížovníků s červenou hvězdou, vystudoval povinnou filozofickou přípravku, a začal poté studovat teologii na Pražské univerzitě. Vystudoval, složil v řádu věčné sliby a byl vysvěcen na kněze. Prošel několika měsíční praxi venkovského kaplana a samostatnou službou v Chebu. Ale již za velmi krátkou dobu byl silně znepokojen s praktikami církevního života a zároveň se začal intenzivně zajímat o filozofii a učitelství a proto začal uvažovat, jak kněžské povolání pokojně opustit. Jeho smýšlení se však změnilo, když v roce 1840 nastoupil profesor Jakub Bér do funkce velmistra řádu křížovníků. Pod jeho vedením nejenže Augustin Smetana obhájil doktorát z filozofie a teologie, ale byl na náklady řádu vyslán na studijní cestu po německých univerzitách. Po návratu krátce využoval, vyučoval filozofii a českým zájemcům zprostředkoval německou idealistickou filozofii tédejší doby. A všechno se změnilo v onom roce 1848. Smetanas jako kněz se vehementně pustil do odboje za české zájmy, pevně stál za českými vlastenci, se kterými názorovně souzněl. A tím pádem začal mít obrovské problémy s křižovnickým řádem, především s jeho vedením. Opět se rozhodoval, že opustí kněžské povolání, v čemž její velice podporoval František Palacký, který mu zprostředkoval místo redaktora listu Union, kde ale setrval jen krátce. Poté chocholoušek působil jako vychovatel. Přitom přestal plnit kněžské povinnosti a dostal se do konfliktu s představenými křížovnického řádu. A Smetana poté oznámil, že z řádu vystupuje a zároveň, že vystupuje z celé římskokatolické církve. Vznikl obrovský poprask. Představení mu neustále omílali jeho sliby věčnosti a spor se dostal až k arcibiskupské konzistoři která jeho osobní rozhodnutí odmítla, tedy vystoupit sám z řádu, ale zároveň jej 23. dubna 1850 sama oficiálně a v kostelech veřejně čtenými texty z církve exkomunikovala té době ale již Smetana provozoval dávno pedagogickou praxi. Od časného mládí trpěl tuberkulózou a krátce po exkomunikaci a krátké praxi učitele Augustin Smetana v pouhých 36 letech umírá. Svá díla psal ponejvíce německy a do češtiny byla přiložena později. Například v roce 1848 vydal spis Význam současného věku, kde podporoval veškeré emancipační snahy nejen českého národa, ale i ostatních národů v Evropě, jimiž se prohnal onen, prohnal onen revoluční rok 1848. V roce 1850 pak vydal spis obrat a vyústění filozofie, kde analyzoval průběh a výsledky revolucí v Evropě a především u nás. Jak se mi říkal, Augustin Smetana zemřel v roce 1851, ale stačil ještě napsat poznatky svého případu ve spisu Zápisky z církve vyobcovaného kněze, který však tiskem vyšel až po jeho smrti v roce 1863. Posmrtně vyšly i další jeho spisy, přičemž asi nejfilozofičtější jeho spis úvahy o budoucnosti lidstva vyšel až v roce 1903. Tolik o vyobcovaném knězi. A nyní se vracím zpátky k Chocholouškovi. Právě tím, že v článku vyzdvihl statečnost kněze, který se postavil kvůli svému vlasteneckému cítění proti své církevní, proti své církevní vrchnosti a režim podporující vrchnosti, strávil chocholoušek ony dva měsíce ve vězení za pobuřování. V té době začal sepisovat své sebrané spisy, ale toto dílo nedokončil. Od roku 1855 pak žil na bratrově statku v Haliči, kdy byl jako politický podezřelý konfidomán. Konfinace tento výraz znamenal, že na základě úředního příkazu k pobytu, tedy prakticky k vyhočtění na určité dané místo, měl povinnost se pravidelně hlásit na příslušném úřadě a z místa povoleného pobytu se mohl vzdálit, vzdálit pouze se souhlasem policie a na její povolení. Žádal o povolení přestěhování do Prahy, ale nebylo mu to dovoleno. Až v roku 1859 mu bylo povoleno vrátit se do rodného Sedlce, ale nedaleká Praha mu byla i nadále zakázána. I zde tedy v Sedlci však zůstával pod neustálým policejním dozorem a byla všemozně stěžována možnost jeho obživy. Jeho konfinace byla zrušena až v roce 1861 mohl se vrátit do Prahy a k žurnalistice a pracoval v redakcích listu Čas a Hlas, kde se poměrně dost zpřátelil s Janem Nerudou. Poté přispíval i do dalších časopisů. Byl však velmi ostrým žurnalistou a tak o práci opět přišel. Bylo mu policejně zakázáno publikovat a Prokop Chocholoušek pak trpěl ohromnou bídou. Sám psal, že po mnohdy i několik dnů bylo mý, byl jenom o vodě. Není divu, že onemocněl a za své obrovské bídy a nemoci se uchýlil k příteli faráři Antoninu Fikarovi, který se jej snažil zachránit. Marně. Pouhý den před smrtí jej navštívil Jan Neruda, čímž umírajícímu Chocholouškovi udělal ohromnou radost. Pak 5. července 1864 ve svých 45 letech umírá. Je pochován v Nadějkově a teprve o mnoho let později mu byl zásluhou táborských vysokoškoláků na tamním hřbitově postaven pomník. Prokop Chocholoušek se tak stál vedle mnoha jiných obětí svého vlastenectví, obrozenectví a vůle se nepodat režimu. Těžištěm jeho díla je historická próza. Na počet prací velmi bohatá, ale chvatně psaná, vypravěcky někdy málo obratná, za to velmi procítěná. V povídkách a románech z české historie k jejíž tvorbě jej podmítil tylu příklad, připomínal Chocholoušek slavnou bývalou existenci českého státu, jeho ušlechtilé panovníky a doby, kdy se český národ dokázal bránit nepřátelům. Ústy svých postav hájil prospěch a práva prostého lidu a otevřeně hlásal, jako jeden z mála autorů v této době, tedy v době obnoveného absolutismu po revoluci v roce 1848, ideály svobody a rovnosti mezi lidmi. A možná právě proto byly jeho povídky, stati a romány poměrně hodně čtené a přesto zemřel ve veliké bídě. Kromě českých dějin se zajímal i o dějiny jižních slovanů a psal o nich. Jednak velmi vyzdvihoval jejich současný boj proti Turkům a jednak byl ovlivněn jihoslovanskými národními zpěvy. Jak se mi říká, byl velmi plodný a tak uvedu jako ilustraci jeho námětu jen několik titulů. Například Pole Kosovo, kde se kromě historie promítala i milostná historická zápletka, Dále například Cera Otakarova, nebo Soběslav, Křižáci. A prosím, ten, ta, ta kniha Křižáci neplést si to prosím se slavným románem Henrika Senkeviče se stejnou jménem názvem románu. Chocholovšek napsal dokonce trojdílný román Templáři v Čechách nebo další trojdílný cyklus Jich, kde vykresluje zidealizovaný svět a pro české prostředí příkladný svět, kde svoboda je nejvyšší hodnotou a její ztráta největším neštěstím, a kde prvním mravním příkazem je blahovlasti. Jak důležité by dnes bylo, aby si tento román přečetla dnešní věrchuška, která dělá pravý opak toho, o co usilovali všichni obrozenci a buditelé. O prokopu chocholoušky, Chocholouškovi existuje pouze jediná kresba a to jeho rodného domu v Sedlci. Jinak ani nevíme, jak vypadal. A teď se podívám na osobnost, která je všeobecně známá. Podívám se na Karla Václava Rajze. Byl to český spisovatel s regionálním zaměřením na Hlinecko a Podkrkonoší. Byl autorem knih pro děti a mládež a je jedním z představitelů českého literárního romantismu a tvůrců tzv. venkovské prózy. Svým dílem navazoval na němcovou Nerudu, Hálka a Světlou. Spolu založil a redigoval beletristický časopis Zvon. Karel Václav Rajs se narodil 4. ledna 1859 v Bělohradě, dnes se toto město jmenuje Lázně Bělohrad, a zemřel 8. července 1926 v Praze na Královských vinohradech ve věku 67 let. Pocházel z velmi chudé rodiny. Otec byl domkař, což tedy znamenalo, že měl vlastní chaloupku. Živil se prac, živil rodinu prací na poli a v zimě tkalcováním. Matka byla švadlenou. Karel Václav Rajs měl s rodinou velmi harmonický vztah. Tři předchozí děti totiž jeho rodičům zemřeli a tak se o Karla velmi báli. Možná, že právě zásluhou krásného vztahu s rodiči si vypěstoval i lásku k rodnému kraji a vázalo jej k němu velmi silné citové pouto. Jelikož byl Karel Václav Rajs malý a tělesně velice slabý, chtěli ho dát rodiče na krajčovské nebo hodinářské řemeslo, to proto, aby jej vůbec fyzicky zvládl. Jenomže malý Karel dosahoval ve škole tak skvělých výsledků, patřil mezi nejlepší žáky ve škole a proto se rodiče uskrovnili a dali jej na studia. Po něm se rodičům narodili ještě dva synové. A i jim se dostalo vzdělání. Jak, se, jak bratr a další syn Antonín, ten žil v letech 1861 až 1920, tak i Jindřich, ten žil v letech 1863 až 1916, dostali vzdělání a oba byli učiteli. To svědčí o velice zodpovědném přístupu rodičů ke svým dětem. Ti také zaplatili Karlu Václavovi studium na učitelském ústavu v Číně, kde v roce 1877 složil s nejlepším možným výsledkem závěrečnou zkoušku. Téhož roku nastoupil Rajs jako učitel na malou školu v Trhové kamenici. O jeho umístění rozhodl vliv ředitelského ústavu, kde Rajs studoval, ale také slovo rodičů. Skutečnost, že bude muset být tak daleko vzdálen od domova, a kraje, který nade vše miloval, raj nesl velice těžce. Sám na tuto dobu vzpomíná ve své knize ze vzpomínek a napsal tam toto, teď cituji, Železné hory, cíl mé cesty, tam, tam někde mezi jejich vrcholy, budu žít i příští své dny. Stín padl na mou duši. V období tohoto učitelování si Rajs užil velkého nepohodlí. Neměl dost peněz protože na venkovských školách ty platy byly učitelů velmi menízké. A tak v drsném podnebí ve svém pokoji téměř netopil. Možná mělo vliv na jeho zdraví i to, že hrál na varhany v promrzlém kostele, neboť zde raj strpěl akutním kloubním revmatismem. Tomu všem nebránilo tom, aby založil knihovnu s názvem Beseda Neruda, to po svém oblíbenci, kde pořádal vzdělávací večeři, večery, ale jinak trpěl nedostatkem kulturního dění a styku s dalšími vzdělanci. A právě do tohoto období spačají, spadají počátky rajzové literární tvorby. Tady byla adresována především dětskému čtenáři. Přitom však neustále toužil po svém vysněném působení v Praze. Na učitelském ústavu v Českých Budějovicích složil potom další zkoušku, a do tohoto prostředí pak situoval povídku s autobiografickými prvky s názvem Káča. V roce 1882 byl na základě vlastní žádosti jmenován učitelem v Linsku. Hlavním důvodem jeho žádosti na změnu působiště bylo úmrtí jeho první velké lásky Karly Borešové. Chtěl se vymanit z prostředí, kterému neustále jeho ztracenou lásku připomínalo. V Linsku našel poměrně dobré podmínky pro své kulturní vyžití. Byl tu v knihovnách dosadek knih, vycházely i několiké noviny, ale hlavně našel si zde novou lásku a po necelém roce od ztráty té první se oženil s Marí Hroznou, což byla kolegyně ze školy, kde také učila. V roce 1887, po desetiletém působení na Želoznobrodsku, se Rajzovi konečně podařilo dostat místo učitele v Podolí u Prahy. Tehdy to samozřejmě ještě nebyla součást hlavního města. Tady viděl příležitost, jak se prosadit i jako spisovatel. V pražském prostředí si rychle polepšoval. Zastával později funkci řídícího učitele na Žižkově a v roce 1899 byl jmenován ředitelem měšťanské dívčí školy na Královských vinohradech. Svou funkci plnil skvěle. Vedle náročné práce ředitele byl i nadále literárně činný a zajímal se o veřejné dění. Byl členem několika literárních spolků. Navíc dostal od školského úřadu placenou zakázku vypracovat knihu o historii a současnosti Vinohradského školského okresu. Značné pracovní nasazení se ale podepsalo na jeho zdravotním stavu. Trpěl nespavostí, častými bolestmi hlavy a přímo nesnesitelné bolestmi při svém reumatismu. Později mu během času, to již byl poměrně ve vysokém věku, zemřeli tři jeho milovanější nové rodiny. Nejprve jeho bratr, poté zeď a nakonec i manželka. Proto se Karel Václav Reis v roce 1915 rozhodl odejít na dovolenou a ke své učitelské dráze se již nevrátil. Po dobu pěti let pak hodně psal. V roce 1920 byl penzionován a o šest let později ve svém pražském bytě ve věku 67 let semřel. Když se podívám na jeho dílo, tak ještě jeden fakt svědčící o tom, jak se dnes nectí nejen historie, ale i fakta. V dubnu 2020 byl na hrobě Karla Václava Rajze jakýmsi vandalem ulomena část náhrobní desky. Sice byla opravena, ale od té doby, tedy od roku 2020, je na této desce, opravené desce, uvedené chybné datum úmrtí, a to 8. srpna 1926. Ale my víme, že zemřel o měsíc dříve, tedy 8. července téhož roku, protože tam není napsáno měsíc slovem, ale písmenem. Oni tam bylo napsáno, že zemřel 8.8. 8. A my víme, že zemřel 8. 7. Někdo, A je to psaný latinskými číslici, číslicemi, to znamená, že si tam někdo spletl anebo neznal latinské číslovky. Ale jak je vůbec možné? Za prvé, že se takováto chyba objevila, a hlavně, že nebyla odstraněna a nebylo uvedeno správné datum což je pro mě naprosto nepochopitelné. Téměř celé dílo Karla Václava najze vychází z podkrkonožského venkova, jeho rodiště, které velmi miloval a zabývala se především sociální problematikou. Počáteční díla psal pro mládež, což souviselo s jeho učitelským povoláním a jejich cílem těch jeho povídek a knížek bylo mládež vychovávat. Později, přibližně od roku 1890, Ho začaly zajímat problémy venkovských lidí, horalů, výminkářů a jejich životní osudy a generační problémy. Jeho hlavní postavy jsou osoby s vysokými morálními zásadami, které by velmi rádi něco změnili, ale v podstatě jsou na to velmi slabé. Karel Václav Rajis ve svých románech problémy neřeší, ale pouze je popisuje, a charakteristické u něho je, že většinu děje tvoří pomocí dialogu. Nejvíce se ve svých románech zabýval osudy těch, kteří se prakticky nemohli bránit, tedy starých lidí a dětí. Pro děti, kterým věnoval velkou část své tvorby, psal nejen básničky, říkadla, ale i pohádky. Poezii psal i pro dospělé, ale ta nebyla jeho hlavním tématem. Většinou se zabýval romanopisectvím. Z jeho románů a napsali hodně, nám v myslích zůstaly ze školních kamen především dva. Za prvé jeho nejslavnější román zapadli vlastenci a potom pantáta Bezoušek. A tak se na tyto jeho romány trošičku podíváme společně. Zapadlí vlastenci je venkovský realistický historický román, který ilustroval Adolf Kašpar. Nejprve byl vydán časopisecký v roce 1893 ve Světozoru a o rok později vyšel i knižně. Příběh je ovlivněn zápisky skutečného člověka, Věnceslava Metelky, učitele v Pasekách na Dízerou, ze kterých Rajs jako námět čerpal. Děj měl několik hlavních proudů, tedy zapadí vlastenci. Odehrává se ve 40. letech 19. století v podhůří Krkonos ve vesnici Pozdětín. Děj se soustředil v jedné rovině na práci buditelských kněží a učitelů, kteří vedou děti k vlastenectví a lásce k rodnému jazyku. Ukazuje, jak přirozenější věc je dětská komunikace v rodném jazyku, nežli vnucené a nechténé Němčině. A právě v této rovině využívala Rajs zápisy učitele Věnceslava Metelky. Druhá rovina románu Zapadlí vlastenci vypráví o milostném vztahu a rodinných vazbách hlavních postav. Román byl v roce 1932 i sfilmován. Druhý román, o kterém bych se chtěl zmínit, je Pantáta bezoušek. To je výminkář z malé vesnice. Před pár lety mu zemřela žena a on cítí, že i jeho konec není daleko. Proto se chce ještě naposledy podívat k synovi, který žije v Praze. Jede tam, což je pro něho veliká cesta, a tam ho všichni přijmou s nadšením, hlavně jeho vnučky Míci a Fíninka. Zpočátku se pan zdá, že je syn příliš marnotratný. Vždyť považte, například propálil za den tolik petroleje, co on na chlapce za celý měsíc. Jelikož byl Pantáta táta bezoušek, zvyklý po celý život pracovat, Praze mu práce kolem chalupy chybí. A tak denně chodí s vnučkami na procházky, na kterých jim vypráví o životě v pohorské vesnici a při procházkách po parcích zná stromy i rostlinky, což dívkám imponuje, protože je vůbec neznají. Nakonec si děda a vnučky mezi sebou vytvoří nádherný vztah. Největší starosti s ním však má služka Fána – Pan táta Bezoušek neumí zahálet a tak dělá spoustu práce, kterou má původně na starosti ona, jenomže on tuto práci vykonává jinak, nežli je ona zvyklá. Syn a vnučka mu navrhují, aby u nich zůstal natrvalo. Ale když přijde pro Bezouška dopis od přítele Antonína, že sousedé hodlají zúžit Bezouškovi jeho pole, musí se vrátit. Matáta Bezoušek je typ venkovského dědouška, starocvětského člověka, ušlechtilých vlastností a pevných životních zásad, který blahodárně působí na své okolí, šíří kolem sebe dobrou náladu a pohodu a zároveň je neuvědomněle silně vlastenecky zaměřený. Kniha je plná laskavého humoru a pohody, což velmi přispělo od jejího prvního vydání ke značné oblibě, a velkého čtenářského úspěchu. Pantáta Bezoušek byl sfilmován nedvakrát. Nejprve v roce 1926 režisérem Karlem Lamačem a v roce 1941 režisérem Slavíčkem. Karel Václav Rajs ve svých knihách jasně ukazoval na to, že pravé vlastenectví, láska k rodné řeči, kraji a zemi, Není závislá pouze na intelektuálním velkoměstském prostředí, ale mnohdy v daleko čistší formě existuje i na malých zapadlých vesnicích a mezi prostým lidem. A nyní bych se rád podíval, a doufám, že i vy, naši posluchači, si rádi připomenete možná již trochu zaprášené školní vědomosti na osobnost bez které si osobně nedokáží představit náš český spor. Podívám se na Miroslava Tyrše. Byl českým národním obrozencem, byť původně německého původu. Vždyť jeho původní jméno znělo Friedrich Emanuel Tyrsch, tedy Tyrš, s měkkým i psáno německou gramatikou, teda T, měkké i, R, S, H. Byl univerzitním profesorem, estetikem, kritikem a historikem umění, ale hlavně byl celoživotním propagátorem zdravého pohybu a velkou měrou se podílel na založení tělocvičného hnutí v Čechách. Je pokládán za jednoho z hlavních zakladatelů Sokola a zároveň je autorem českého tělocvičného názvoslov, názvo, názvosloví. Miroslav Tyrš, jak se přejmenoval, se narodil 17. září 1832 v Děčíně, a zemřel 8. srpna 1884 ve věku 51 let v Ec, což je obec v Tyrolsku. E, o tom jeho konci ještě budu hovořit. Narodil se v německo rodině lázenského a panského lékaře Jana Vincence Tirše na děčínském zámku. <hýk> Dědeček z otcovy stany pocházel ze vsi krbice, která již dnes zaniká. Otec, stejně jako matka, rozená Vincencie Kiršbaumová, sice pocházeli z Čech, ale mluvili jenom německy. V Děčíně ale žil rodina jenom čtyři roky, protože v roce 1836 se otec nakazil tuberkulózou od jednoho z pacientů a odešel i s rodinou k příbuzným do Deblingu u Vídně, kde ještě téhož roku zemřel. Matka se synem se pak uchýbila, uchýlila k příbuzným do Kropáčovy v Rutice u Mladé Boleslavy, ale v roce 1838 také zemřel na tuberkulózu. Ostatně na tuto nemoc zemřeli v mladém věku i dvě Tyršovy sestry. Proto byl o svých šesti let vychováván svým strýcem, nejprve v Kropášově v Rutici a později ve Stránově, což byl novorezenční zámek v obci Jizerní v Telno, také u mladé Boleslavy. Miroslav Tyř se v roce 1841 přestěhoval do Prahy ke strýci z matčiny strany Antoninu Kiršbaumovi a začal studovat. V době studií na Malostanském gymnáziu se začal zajímat o studium antické kultury. Měl od dětství velmi chatrné zdraví a proto na radu strýcova lékaře začal v Praze cvičit. A přihlásil se nejprve do tělocvičného ústavu Šmita a později naštěvoval ústav Jana Malí Petra, Mladého Tyrše, tedy 16-letého, velmi ovlivnila revoluce v roce 1848. Jednak jej přiměla ke studiu humanitních věd a za druhé mu vyjasnila, kam vlastně patří, a to k českému lidu a k českému jazyku. Proto přestoupil na tehdy nejlepší střední školu klasického zaměření na akademické gymnázium, které bylo zásluhou dvou prefektů, dnes bychom řekli ředitelů, Klitspera a Jungmana zaměřenou velmi vlastenecky. Po ukončení stříc chtěl, aby šel studovat práva, ale ty jej nebavili. A tak přestoupil Tyrš na filozofickou fakultu, kde studoval filozofii a estetiku. Chtěl však získat všestrané vzdělání a proto studoval i matematiku a anatomii. V roce 1855 studia dokončil, Neměl však peníze, takže se stál vychovatelem synů továrníka Eduarda Bartelmuse v Novém Jáchymově u Berouna. Synové byli neposední a proto s nimi často cvičil, aby je uklidnil a unavil a zároveň pracoval na českém tělocvičném názvosloví, protože tady prostě nebylo, chybilo. Nedaleké myslivně se seznámil s Jindřichem Fignerem. Nezapomeňte toto jméno. V roce 1860 byl Tyř v Praze promován na doktora filozofie a rok po pádu Bachova režimu se do Prahy i odstěvoval. Tam žil velice skromně, pouze z nízkého platu cvičitele soukromého tělotišného ústavu, kdy peníze ústav získával pouze z plateb cvičenců. Zpočátku Tyř projevoval více různých zájmů a nesoustředil se jenom na jeden vědní obor. Původně chtěl studovat filozofii, například přispíval do Rígrova naučného slovníku různými filozofickými hesly. Také pracoval na knize Dějiny filozofie, ale od začátku 70. let 19. století převážil jeho zájem o výtvarné umění a estetiku. Kvůli studiu výtvarných technik podnikl studijní cesty do Německa, Anglie a Francie. Jenomže potom zemřel jeho přítel Jindřich Figner ale Tyrš navštěvoval jeho rodinu i po jeho smrti a postupně se zamiloval do jeho dcery Renáty. Tu zpočátku vzdělával jako domácí učitel a do jisté míry ji i vychovával. Postupně se natolik zblížili, že se 28. srpna 1872 vzali. Ovšem nebylo to jednoduché. Vzít se mohli až poté, co přemluvili matku a poručníka, nic, aby svolili ke svatbě, nicméně se to podařilo. Jenže brzy po sobě se u Tyrše objevily první příznaky duševní choroby. S níž se odjel léčit do zahraničí, samozřejmě i s manželkou. Manželka Renáta pak s Tyršem spolupracovala při jeho odborné činnosti i přes zahraničních studijních cestách. Mimochodem, Renáta Tyršová svého manžela přežila o mnoho let. Zemřela totiž až v roce 1937, kdy jí bylo 83 let. My ale již víme, že Tyr zemřel v roce 1884, takže i manželka přežila o více než půl století. <těk> tak ona byla taky podstatně mladší, vdávala se v 18 letech. <těk> v roce 1880 se Tyrž habilitoval pro dějiny výtvarného umění na pražské české technice s písem Lakon. Bylo to dílo doby Řím. Bylo... název je La... La... Laokon, dílo doby římské. A rok na to zde byl jmenován docentem. Jinak Láokón, jak se to správně vyslovuje i píše, tyž to ale takhle nenapsal, byl v řecké mytologii Apolonův kněz v troji, takže nechápu, proč Tyř uvedl dílo z doby římské, když sám kněz je popsán v mytologii dříve, nežli existoval řím. Nicméně o tomto problému nic dalšího nevím. Nikdy jsem se o tomto rozporu nedočetl, nenalezl, nevím. Tam se píše z doby římské také je jeho název té knihy. Ve studijním roce 1882 až 3 přednášel metodologii dějin umění a zároveň se ucházel o místo na České filozofické fakultě Karlovy univerzity. Mělo to ale háček. Jen uvedu, že v této době stál již tyrž 20 let v čele silně vlastnického sokola. Však také byli sokolští náčelníci za první světové války ostrakizováni, a za Hitlera byli hned po 15. březnu nejdříve zatýkáni spolu s komunisty a sociálními demokraty. Ale o tom, jak to s Tršem dopadlo, si povíme opět až příště za týden.